Milí sestry, milí bratři, vítáme vás na dnešní bohoslužbě. Dneska budou to výjimečné bohoslužby, protože máme tady mezi náma nového varhaníka, Pravoslava Březíka. Vítáme ty bratře. Ale také máme rodinu Kubičkových, Adamkových. A hlavně máme toho Václava, že můžeme s ním se radovat a těšit, přestože opravdu Bůh je tak laskav, že nás všech pozývá, aby jsme byli jeho lidem. Úžasná věc, radostná věc. A proto to všechno chceme dělat ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Poslyšme slova žálmu. V tobě doufám, Bože můj, dej mi poznat svoje cesty. Hospodine, uč mě chodit po svých stezkách. Veď mě cestou své pravdy a vyučuj mě vždy, ty jsi Bůh, má spása. Hospodine, pamatuj na svoje zlitování, na své milosrdenství, které je od věčnosti. Děkujeme ti, Bože, že ty jsi ten úžasný Bůh, který miluje tak dalece, že v Ježíši Kristu nás přivedl sobě, aby jsme mohli být všichni tvojimi dětmi. Požehnej nás a také dej svého ducha, aby jsme mohli být radostní, šťastní, plní radosti k tomu, aby je tvoje jméno velebit a radovat se ze všemi. Buď s náma. Amen. Posaďme se. A bude teď píseň 177, Nuž Bohu děkujeme, 177. Povstaňme k modlitbě. Nebeský Otče, děkujeme ti, že můžeme se sejít a i také se radovat a těšit. Děkujeme ti za všechno, co nám dáváš, ale také chceme ti říct, že se trápíme o těch nemocných, o těch slabých, těch, kteří jsou na hraní života. Trápíme se, Pane, o ten svět, který je zkažen, který těžko nese tou nemoc, která přišla tak rychle a nečekaně. Mysleli jsme, že to dopadne jinak a to furt se drží nás, kdy těžko to neseme. Bojíme se také i mít
społeczność. Boimy się také o to, że możemy znowu przenieść nieco spadnego. Ale przyszliśmy tali, Pane, aby Ti żyć to wszystko. I abyś nam w tym wszystkim pomógł. A také nás požehnal. A také dal nam také i radost z tego, że możemy się radować z tymi, których obdarował z dětmi. Děkujeme Ti za tego Václava. Děkujeme Ti za Andrejku i Michala. Děkujeme za celou rodinu. Děkujeme, Pane, za to, že můžeme být všichni pod Tvou pečí. Že můžeme volat a víme, že to slyšíš. I dokonce chceš, aby jsme přimluvali se za druhé. I dokonce chceš vyslyšet také svého syna, který přimluvá se v Tvojím království za nás. Bože, děkujeme Ti za to. I prosíme, dej, aby jsme mohli to cítit, ale také radovat se i nebát se ničeho. A plánovat i myslet do budoucna, protože jsme Tvoji. I s Tebou chceme kročit dál. I chceme, aby naše děti, vnoučata, pravnoučata rostly a mohly být šťastné, mohly dělat budoucnost pro tou našou zemi. Odevzdáváme se Tobě, Pane, Otče, Synu i Duchu Svatý. Amen. A teď bude první čtení. Ono bude z první Mojžíšové, z 18. kapitoly od 16. verše. Poprosím babičku, našou sestru Andrej. První čtení z Mojžíše 18, 16 až 33. Je to dlouhé, poslanství. Muži se odtud zvedli a zamířili k Sodomě. Abraham šel s nimi, aby je doprovodil. Tu Hospodin řekl, mám Abrahamovi zamlčet, co hodlám učinit. Abraham se jistě stane velkým a zdatným národem a budou v něm požádány všechny národy pro národy země. Důvěrně jsem se s nimi zblížil, aby přikazoval svým synům a všem, kteří přijdou po něm. Dbejte na Hospodinovu cestu a jednejte podle spravedlnosti a práva, ať Hospodin Abrahamovi splní, co mu přislíbil. Hospodin dále pravil, křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a její hřích je tak těžký, že už musím sestoupit a podívat se. Jestliže si počínají tak, jak je patrno z křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím si, jak tomu je. Zatímco se muži odtud ubírali k Sodomě, Abraham zůstal stát před Hospodinem. I přistoupil Abraham a řekl, vyhladíš snad se svévolníkem i spravedlivého? Možná, že je v tom městě 50 spravedlivých. Vyhladíš snad je a nepromineš tomu místu, přestože je v něm 50 spravedlivých? Přece bys neudělal něco takového a neosmrtil spolu se svévolníkem spravedlivého, pak by na tom byl spravedlivý stejně jako svévolník. To bys přece neudělal, což soudce vší země nejedná podle práva. Hospodin odvětil, sejdu-li se v Sodomě, v tom městě 50 spravedlivých, prominu kvůli ním celému místu. Abraham pokračoval, dovoluji si k panovníkovi mluvit, ať jsem prach a popel. Možná, že bude do těch 50 spravedlivých 5 chybět. Zahladíš pro těch 5 celé město? Odvětil, nezahladím, najdu-li jich tam 45. On však k němu promluvil ještě dále. Možná, že se jich tam najde 40, pravil. Neudělám to kvůli těm 40. I řekl, ať se panovník nerozhněvá, když budu mluvit dále. Možná se jich tam najde 30, pravil. Neučiním to, najdu-li jich tam 30. Řekl pak, hle, dovoluji si promluvit k panovníkovi znovu. Možná, že se jich tam najde 20. Pravil, nezahladím je kvůli těm 20. Na to řekl, ať se panovník nerozhněvá, promluvím-li ještě jednou. Možná se jich tam najde 10. Pravil, nezahladím je ani kvůli těm 10.
Hospodin po skončení rozmluvy s Abrahamem odešel a Abraham se vrátil ke svému místu. Světlem pro mé nohy je tvé slovo, osvěcuje moji stezku. Moc děkuji, sestra. Moc děkuji. Teď bude píseň 607. Bůh je náš pán a král. Píseň 607. Kapitoly, a to je částka toho, co jsme už měli možnost slyšet. Muži se odtud zvedli a zamířili do Sodomy. Abraham šel s nimi, aby je doprovodil. Tu Hospodin řekl, mám Abrahamovi zamlčet, co hodlám učinit? Abraham se ještě stane velkým a zdatným národem a budou v něm požehnány všechny pronárody země. Důvěrně jsem se s ním zblížil, aby přikazoval svým synům a všem, kteří přijdou po něm. Dbejte na Hospodinovu cestu a jednejte podle spravedlnosti a práva, ať Hospodin Abrahamovi splní, co mu přislíbil. Nebeský Otče, čteme Tvoje slovo, čteme to staré, zapsané tak dávno. A chtěli bychom, aby ono znělo i dneska. A proto Tě prosíme, abys Ty sám řekl nám své slovo do našich srdc i života. Prosíme Tě, ve jménu Ježíše Krista, na Duchu svatém, řekni Ty sám. Amen. Posaďme se. Ta dějiny, ten příběh je velmi známý, protože jak slyšíme Sodoma, tak už všichni víme, o co jde. Ale tady je taký kousíček na začátku, který často my nemáme chuť go pamatovat. A pro mě je ten základním momentem, kde Bůh něco chce říct svému lidu. Bůh přišel na zemi. Přišel, aby opravdu pohovořit s Abrahamem, ale hlavně, aby kouknout osobně, co se děje v těch městech.
Slyšíme tady o Sodomě a za chvílečku budeme slyšet také o Gomoře a ještě o dvou jiných městech. V té době pro těch lidí to byl jakby celý svět. Jakby to opravdu kolem nich schroutil se ten svět a potřeboval napravu, uzdravení. Ale ten křik byl tak velký, že nestačila vakcína, nestačilo nic jiného, jak jenom sestoupit na zem samého Boha a vyslyšet, kouknout. Otázka, může se mýlí Bůh, alebo špatně slyší, ale Bůh dobře ví, co se děje. Bůh dobře ví, zná nás. Jak čteme v žálmech, tak ti zkušení věřící řeknou, ty Bože, znáš nás vše. Ty znáš moje srdce, vnitřek. Ty znáš také i slovo, které ještě jsem neřekl, a ty už je znáš celé. Ty jsi věděl o mně, když jsem ještě se nenarodil. Ty jsi už věděl o mně. Tvoje láska je ta, která opravdu je úžasná, ohromná. Bůh se stupuje, aby hledat možnost zachránit. A proto přichází do Abraháma. A tady také je taky zajímavý kousek pro teologii, pro ty, kteří se zabývají hebrejštinou, že tady je napsáno, že Abraham se zdržel před Hospodinem. Ale v originálu, a my dokonce můžeme přečíst, že Hospodin se zdržel před Abrahamem. Jak by čekal na to, že člověk něco řekne. Jak by čekal na to, že ten Abraham začne o tom hovořit také. No a hlavně tady můžeme přečíst, že důvěrně jsem se s ním zblížil, řekne Bůh do Abrahama. Úžasné slovo. Bůh důvěrně se zblížil s člověkem. No a zamyslí se, mám Abrahamovi zamlčet, co chci udělat, co chci učinit? Bere nás vážně. Chce nám říct o budoucnu. Chce nám říct všechno, co bude, co se bude dět. Nechtěl by, aby Abraham přečet v novinách, že v Sodomě a Gomoře tam sopka buchla a zničila město. Tak jak v Pompeji, Vezivius, alebo někde jinde na světě, takých věcí se děje. Tady slyšíme, že Bůh přichází a řekne Abrahamovi, co se bude dět dopředu. A dává pevnou možnost. Možnost pro každého člověka, aby s ním o tom pohovořil. No, licitovat i dokonce. Abraham, vidíme, že je typický Žid, typický člověk, který licituje 50, 40, 5, 40, 30, 20, 10. Jak chcete někomu na východě světa udělat plnou chlávu problému, tak zaptejte se, kolik to stojí, to, co chcou prodat. A rovno mu to zaplatí. Bude chodit plnou chlávu, že může říct víc. On je připraven k tomu, že bude licitovat o tu cenu. Že bude licitovat furt a bude se snažit. A tady to vidíme, tou mentalitu. Ale tady vidíme také ne biznes, ale laskavost Boží. Protože jde o záchranu člověka, o záchranu lidí v těch městech. Úžasná věc. On, Bůh, stará se o to, aby člověk naučil se přimlouvat o druhé. Tady Bůh učí Abrahama modlit se.
přimlouvat se o druhé. Dospěl Abraham už do toho, když má 99 let, dospěl k tomu, aby stát se opravdu otcem, který má odpovědnost za druhé. Tady to cítíme, že on se stará nejenom o sebe, aby měl toho miláčka pro sebe, toho, kterého Bůh slíbil 25 roků, ale žeby opravdu starat se o druhé, bojovat o těch, kterých má kolem sebe. To je to úžasné a vidíme v tom dospělivost člověka. V manželství ti můžou být dospělí, jak umějí se navzájem milovat, darovat svou lásku druhému a odevzdat se celým srdcem. A z toho vyjdou děti a z toho vyjde radost, štěstí. Je to tak? Já myslím, že to je ta dospělivost člověka víry také, kde se modlí o druhého člověka, stará se, bojuje. Bojuje s samým Bohem o to, aby zachránit i těch, kterých nemá rád. Protože Sodoma a Gomora opravdu je známa z toho, že zle žije, špatně morálku je tam vidět z daleka, ale už jedenkrát zachránil jim život. Jak přišli, napadli čtyři krále té města a vzali jim všechno, lidi, zvířata a také dobytek a i ten bohatství, co měli, ale protože zabrali tam Lota, jeho bratrance s rodinou, tak Abraham se pustil za těmi, kteří to vykradli a odebrali jim to všechno. Vzali jim zpátky, zachránil znovu město Sodome, Gomore, ty dva další. Mezi tím je Soar, maličké město. I tam vidíme, že bojuje také, protože nedovolí, aby někoho z rodiny přišla jaký neštěstí. Abraham pustí se ze všemi lidma svými, aby zachránit Lota a lidi. No, ale tady vidíme, že také bojuje. Není ani slovíčko o Lotu. Je jenom boj o celé město. O těch nevinných. Jaká to je spravedlnost? Jak by měli být nevinní, souzeni stejně jak ty spavolníci, hříšní lidé? Je to spravedlivé? A proto využívá Abraham těch argumentů. Můžeme se něco naučit z toho. Jak se modlit? Víte, jak advokát se musí připravit k tomu, aby obhájit toho, který je viněn? Nejdřív musí se dovědět o všem, co on udělal. Musí mu to říct rovno. Musí říct mu to opravdově. Potom on jde, ten advokát, do knihovny, aby tam najít podobné situace a vyhledat, jaké jsou výjimky, jaké možnosti, aby obhájit toho vinného. A potom může jít do pravdu, jít a obhajovat v soudě. Tak dnes modlitbou, tak s rozhovorem s Bohem. Bože, zničíš celé město, jak tam bude 10? Z těch 10 spravedlivých nevinných, budeš trestat všech? Úžasný argument. A byl ještě jeden argument, který mi se velmi líbí. No a jakby chybělo 5 do těch 50, to také by zničil celé město? Ale v tom je obrovská také i pokora. Pane, já jsem popel a prach. Nezlob se na mě, ale jakby chybělo tam ještě 20. Tak co, zničit? Boj, modlitevný boj. Modlíte se tak?
bratři a sestry? Proč je to všechno říká? Ano, protože to tady jsou krásné ještě slova. Hospodin řekl, mám Abrahamovi zamlčet, co chodlám učinit? Abraham se stane velikým a zdatným národem a budou v ním požehnány všechny pronárody země. Slyšíte to, Kubička? Že není to pro nás, pro vás? Důvěrně jsem si s nimi zblížil, aby přikazoval svým synům a všem, kteří přijdou po něm, dbejte na Hospodinovou cestu a jednejte podle spravedlnosti a práva. A Hospodin Abrahamovi splní, co mu přislíbil. Úžasné slovo pro vás, pro nás všech, aby jsme předali to svým dětem, svým synům a ukazovali na Hospodina, aby mohlo se to stát, opravdu stát, to, že budeme požehnáni nejenom pro sebe, ale pro naše děti, vnoučata, pro národy, pro všech. Jakže ta zem toho potřebuje? Bojovat o druhého člověka v modlitbě. Zachovávat slova, které Bůh slíbil, a toho se držet a připomínat Bohu o tom. Ale víme, že v té Sodomě Bůh přichází a vytahuje, ručně vytahuje Lota, manželku jeho a dcery. Přečtete to dál. Vytahuje a ještě on nemá chuť utíkat z toho, protože jak by nevěřil. I když anděle řeknou, vem všech, koho bys chtěl zachránit. Může zetě, které budou v budoucnu, vem jich a utíkejte z toho města. Lot šel do zetí budoucny. A oni se smáli a říkali, že kdo zničí moje město, naše město, krásné město. Kdo může zničit? Anděle vytáhli Lota za ruku a ještě Lot říká, neutíkám nahoru, jak Bůh chce, ale chtěl bych se schránit do Soáru, maličkého městečka. Bůh přistál na to. Žena po cestě nevydržela a opížela se a zůstala jako slup soli. To jsou další věty, ale Bůh vidí i těch, kteří mají chuť zůstat ve zlém. Chce vytáhnout, sílou vytáhnout, aby všichni mohli být opravdu zachráněni, spaseni. Ti, kteří se smějou z Boha, je jich věc. Ale těch, kterých Bůh slyší, že někdo se o nich modlí, chce zachránit. Víme o tom, že spousta lidí se modlí o ten svět. V pravoslavné církvi na ostrově Patmos je vždy 10 řeholníků, kteří se modlí a věří tomu, že zachraňují svět. Do synagogy, jak nepřijde 10 mužů, tak nemůžou se můžou rušit s bohoslužbama. Myslím, že lidé vzali si to vážně, že těch 10 modlících se o svět zachraňuje ještě ten svět. Ale Bůh, kdy hledal na zemi spravedlivého, nenašel. Musel poslat svého syna Ježíše Krista. Jediného spravedlivého, kterého i tak jde zabíjí naše hříchy, zlost. Zlost toho světa neumí unést spravedlnosti a práva.
proto Bůh posílá svého syna, aby jsme my mohli být spaseni. Aby jsme my mohli být všichni zachráněni od smrti věčné. A proto Ježíš umírá za nás, z mrtvých vstává, aby ukázat nám, že smrt nemá poslední slovo, ale je to začátek také života věčného. Života v Božím království. V nové realitě, v zaslíbené zemi, v společnosti s Bohem, jak to tady říká Bůh o Abrahamě. Důvěrně jsem si s ním zblížil. Už teď to je možné, že člověk se může důvěrně s Bohem zblížit a přesto může vědět, co se bude dět v budoucnu. Může se modlit o to, aby Bůh zachránil, aby mohl dát jinou realitu, než ta, která přichází na tu zemi. Jak důležité je pro rodiče, jak důležité je to pro kmočelky, jak důležité je to pro vás, celá rodina, i pro nás jako sbor, modlit se o naše děti, o maličkého Václava, aby mohl být opravdu tím, který může mít budoucnost, šťastnou budoucnost. Věřím, že uděláte všechno, že nebude jim chybět ani, nebude mu chybět ani láska, ani čas, ani to všechno, co můžete mu dát. Ale také modlete se za něho, ale i vzájemně za sebe, abyste mohli také být tím dobrým svědectvím, které může Bůh přesto vyplnit svoje sliby, že bude mít někoho, kdo opravdu bude chtět to přijímat. A proto s tou radostí můžeme dneska říct, že opravdu jsme šťastní, vděční vám, že můžeme s vámi prožívat tou radost. Andrej, Michale, potěší nás, že toho Václava přinesli, či přivezli tady do Božího domu. Nebeský Otče, děkujeme ti. Děkujeme za to, že nás máš rád i chceš s námi hovořit. Děkujeme, že chceš nám také ukázat, co má se v budoucnu dět, aby jsme se do toho připravili, aby jsme mohli se opravdu nachystat, ale hlavně s tebou hovořit a zamyslet se společně a dovědět se, že tvoje láska je obrovská, že zachrání lidi. Dej, aby jsme nemuseli se smát, ale aby jsme mohli s důvěrou přijímat tvoje slovo a radovat se na každé setkání s tebou i s tvojím lidem. Požehnej nás, Pane, a dej nám tvojeho ducha, aby jsme mohli radovat se, těšit vždycky. I také nad tím Václavem, Pane, polož svoji ruku a požehnej. O to tě všichni prosíme. Otče, Synu a Duchu svatý. Amen. A teď vyslyšme píseň 379. 379. Thank you.
słyszeliśmy, że z nami jest taka matka. Mili zbory, mamy radość, że możemy przyjmować chrzestem do swej społeczności, to ty to dziecię. Jest to Wacław Kubiček, narodzen dne 6. ledna 2021 we Vsetíně. Jeho rodiče jsou Andrea a Michal Kubičkovi. Jeho kmotřenky jsou Zuzana Kubičková a Emilie Adamková. Poslyšme slova ustanovení křtu. Povstaňme. Pan Ježíš Kristus praví, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získavejte mi učedníky. Křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Ke křtu patří veřejné vyznání víry. Vyznáváme Boha, který se nám dal poznat v Ježíši Kristu. Vyznáváme, že jeho je vše, co jsme a co máme. Vyznáváme svoji vinu, hřích všech lidí. Nikdo není dokonalý, svatý ani jediný. Avšak Boží láska nás osvobozuje. Ježíš Kristus vzal naši vinu na sebe. S ním smíme žít nový život. Vyznáváme, že máme oporu Ducha Svatého, který nám dává sílu k poslušnosti a otevírá nám vyhled přes hranice smrti. Křest je znamením toho, že to vše platí i pro toto dítě. Proto se obrácím na vás, milí rodiče a kmotři, a ptám se, zda se s námi k tomuto vyznání připojujete. Jestliže tomu tak je, odpovězte ano. Amen. Vyznejme svoji víru všichni společně slovy apostolského vyznání. Věřím Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dna vstal z mrtvých. Vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatým obcování, živý odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Milí rodiče, vám bylo darované toto dítě. Zakoušili jste s ním první starosti i radost. Jste všichni si však vědomi toho, že mu sami dobrou budoucnost nezajistíte. Proto je přinášíte do shromáždění, aby bylo pokřtěno. Milé kmotřenky, vy jste z rodiči v osobním svazku přátelství. Jste však hotové prokázat službu, která přesahuje to, co se zpravidla přátelství nazývá. Přiznali jste se k víře v milosrdného Boha. Tento křest má být vyhlášením, že Boží milost se otvírá i pro malého Václava. I pro ně platí Boží slib a bude se na nich podílet, zůstane-li spolu s vámi ve společenství lidu Kristova. Kristus, vaše dítě, povolává k novému životu. Kde však Kristus povolává, tam učedník nasleduje. Křest zavazuje k životu v poslušnosti.
Proto zależy i na was, mili rodzice i mili młodszenki. Zda wasze dzieci na was pozna, że Jezisie Chrysta posłucha. A na przykładzie waszego żywota uwidzi, że stoi za to, przyjmą go za swego Pana. Kto przynosi dzieci ke chrztu, zrzeka se wsi faleśne czci, czci to żadosti, nie hleda we wychowie swego dzieci swój własny czest, ale czest toho, jemuż jedyne czest a sława patrzy. Odewzdawa swe dzieci Bogu Otcy, Synu a Duchu Świętemu. Pytam se was proto, mili rodzice a młodszenki, chcete, aby wasze dzieci było pochrzcione we imieniu Jezisie Chrysta? A jste gotowi pomagać mu radą a przykładem na dobre cestie spolu z nami w obecenstwie zboru? Jestliže tomu tak je, odpovězte ano. Amen. A teď ptám se vás všech, bratři a sestry, chcete dbát o to, aby toto dítě našlo v společnosti našeho sboru svůj domov, aby bylo vzdělávané v evangeliu spolu s ostatními pokřtěnými? Jestliže tomu tak je, odpovězte ano. Ano. Svatý Bože, milosrdně Otče, do tvých rukou vkládáme toto dítě. Chválíme tvoji lásku. Zbudil jsi na zemi svůj lid a zůstáváš s ním. V důvěře ve tvou milost se odvažujeme toto dítě pokřtít. Dej, aby mu znamení křtu dnes a navždy pečetilo život a odpuštění a tvé požehnání. Prosíme tě, Pane, o to. Amen. A teď podejme, pojďte všichni tady, rodiče, Václav, Motřenky. Jak by někdo chtěl vidět, jak to vypadá, jak by nepamatoval, jak to s ním bylo, albo jak by chtěl, aby to bylo s ním, tak prosím, aby přišel tady. Pan Ježíš Kristus právě, nechtě děti přicházet ke mně, nebráňte jim, nebo takových patří království Boží. Václave, křtím tě ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Neboj se, já jsem tě vychoval. Povolal jsem tě tvým jménem, jsi můj. Půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nespálí se plámen tě, nebo pálí. Tak říká Pán. Amen. Bože a Pane, děkujeme ti za toto dítě, za tebe, který máš rád nás všech a nás přijmuješ jako své. Požehnej nás. Amen. Už to je. Děkuji. A teď poprosím našeho sestru kurátora. Počkejte ještě, jestli důležitá věc.
Nebeský Otče, odevzdáváme se Tobě, jak i naše děti. I chceme, abys byl tím, který nás povede, ale také zachrání od toho všeho zlého, co je na tom světě už uděláno přes lidi, přes nás sami. Chráň nás od zlého, veď nás dobrou cestou a dej, aby jsme mohli radovat se a těšit a otvírat budoucnost také i svým dětem, dávat jim dobrý příklad víry, ale také jim ukazovat na tebe, Ježíše Kriste. Požehnej nás i chceme s tebou, Ježíši, také se modlit i volat Otče náš, který jsi v nebesích. Osvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás na pokušení, ale zbav nás od zlého, nebo Tvé je království, moc i sláva na věky. Amen. Teď bude malé překvapení. Teď nám Emilie zaspívá píseň. Posaďte se. Thank you.
milé sestry a milí bratři, několik ohlášení. Včera uzavřeli v našem kostele manželství a přijali požehnání manželé Vlastimil a Kateřina Kamasovi. Radujeme se spolu s nimi a přejeme manželům hojnost Božího požehnání, lásky a ochrany na další cestě životem. Radujeme se také z toho, že jsme mohli při dnešní svátosti křtu přijmout do sboru nového člena sboru, kterým je Václav Kubíček. Přejeme dnes malému Vašičkovi Boží požehnání, jeho rodičům a rodině hodně radosti, trpělivosti při výchově a také Boží ochranu a vedení. Děkujeme rodinám, rodině Kubičkové a rodině Adámkové za dar, který při dnešní slavnosti věnovali na potřeby sboru 4000 korun úřímně. Děkujeme. A radost máme také z toho, že začala stavba naší klubovny pro zvonky dobré zprávy a třeba jiné účely a možná, že i někdy malý Vašiček bude také v té klubovně na zvonky hrát. Chceme, aby naše mladá generace věděla, že na ně myslíme, tak jak pamatovali naši předci na nás, když budovali tento kostel. Chtěli bychom, aby náš sbor rostl, aby byl místem, kde se všichni i nadále budeme setkávat jako bratři a sestry všech generací. Vždyť všechno, co máme a může konat, je velký dar od Pána Boha, který jsme dostali a máme zač děkovat. Prosím, abyste na to pamatovali. Máte možnost také přispět na potřeby sboru, a to buď na účet, a to v buď na účet sboru nebo v kanceláři, a také na stavbu naší nové klubovny, buď do pokladniček, které jsou v kostele a na obci, a tak, nebo také na účet našeho sboru. Děkujeme všem ochotným dárcům, kteří již přispěli, a budeme vděční za každý dar, kterým na budování našeho sboru přispějete. Dnešní sbírka je určená, tak jak jsem ohlašovala minule, na církevní tisk, tak jak to bývá každoročně v postním období. A nyní vás poprosím, abyste povstali a skloněme se k přímluvné modlitbě. Milostivý náš Bože, děkujeme ti, že jsi nám dal nový den, ve kterém jsme se mohli opět setkat u tvého slova. Každý den nás ochraňuješ a vedeš. Prosíme tě, abys i nadále držel svou stráž nad námi, abys nám odpustil to, čím jsme se provinili. A dej, ať také my více dbáme na tvé slovo a tvá přikázání. Prosíme za naše děti, prosíme za mladé lidi, kteří neví, po které cestě se mají dát, co dělat. Mají různé těžkosti a starosti. Prosíme tě za rodiče, kteří děti vychovávají, aby jim svým životem svědčili o tobě. Prosíme za pokřtěného Vaška Kubíčka, za jeho rodiče a celou rodinu. Měj je ve své laskavé péči. Ty, Pane, víš o každém z nás. Víš o našich starostech a trápeních, které neseme. A proto tě pokorně prosíme, abys nám dával jistotu, že s tebou jsme v bezpečí. Prosíme za všechny nemocné a trpící, kteří jsou doma nebo v nemocnici. Pomáhej jim unést břemeno nemoci. Prosíme tě za všechny lékaře a zdravotníky, kteří o nemoc nepečují. Prosíme tě za naše sbory, i tento náš sbor, za celou naši obec, ve které žijeme. Prosíme tě za dny, které jsou před námi. Dej nám, Pane, naději,
že s tvou pomocí se nemusíme ničeho bát. Amen. Slyšme poslání. Prosím vás tedy já, vězeň v Pánu, abyste vedli život hodný jeho toho povolání, které jste obdrželi, a s veškerou pokorou a mírností. Bože a Pane, děkujeme ti, že nás učíš celý čas. Děkujeme za to, že chceš nás také žehnat. Prosíme, aby jsme my také mohli stát se požehnáním pro druhé. Prosíme ve jménu Ježíše Krista a také o Ducha Svatého. Hospodin ti žehná a chrání tě. Hospodin rozjasňuje nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdáří tě svým pokojem. Amen. Zpívejme píseň 192. Dobře stáví, kdo zná a ví. 192. Posaďme se.